Dobré odpoledne. Taky. Malujete, koukám, co? No, obraz, že jo? No, to vypadá jako naše vesnice. Ale já říkám naše, jako bych byla odsaď. Kdybyste mě potkal trošku upravenou, tak by vám bylo jasný, že jsem z Prahy. No jo, ale vy jste mě upravenou, ale to ještě nepotkal, že jo? No. My tady máme chalupu, víte, krásnou. To je škoda, že ji odsud nevidíte, víte, protože jste si nevybral zrovna nejlepší místo, no. Ten kostelíček se vám moc nepoved. Ne. On má, bych řekla, takovou špičatější věžičku, no. Vy ale asi nebudete zasloužilej, víte. Potěšení, víte, no, bože, proč ne, když na to máte, že jo, no. Oni ty volejové barvy nebudou lacený, víte, já to vím, já dělám všechno na voleji. Už má cholesterol, víte, a ona flaška stojí 16 korun a je to hned pryč, že jo, no. Ten lesejček teda, to taky není ono, víte, To vypadá jako špenátovej nákyp. No, my máme totiž, to byste nevěřil, my máme doma šitusyho, víte? Velkýho, po dědečkovi, v rámu. Viděl jste někdy šitusyho? To sotva. Protože kdybyste znal šitusyho, tak byste ty vrbičky nemohl takhle odbejt. Teda, já mám ráda úprku. Víte? On má všechno veselý a takový jako v krojích, no. Viděl jste někdy úprku? To sotva. Protože kdybyste znal, pohřeb, víte, to by taky šlo, no, teda, my úprku nemáme, víte, on ho dědek nesnášel, ale strýda Cyril ho má a řekl, že ho odkáže naší Bláže, víte, to je dcera, viděl jste někdy dceru, neviděl, protože kdybyste znal dceru Blážu naší, tak byste nemaloval Dolní Šiškovice, ale naší Blážu, no jo, moc lidí už se mě ptalo, jestli nemá otce architekta, víte, jakože je tak pěkně stavěná, no. Bude naše Bláža vám je jak od Mánesa, no. Viděl jste někdy Mánesa? Kdybyste znal Mánesa, tak byste na této louce udělal, co to děláte? Já vás škrtím, milostivá paní. No ale amatérsky, viděl jste někdy Otela? Kdybyste viděl Otela, tak byste to...